Jak Britové zvládají koronavirus? Samozřejmě všimla jsem si toho, že hodně z vás má tendenci říkat, že Britové to zanedbali, nebo prostě posmívat si jim a říkat, je, prostě my máme už roušky a všechno připravené a Britové prostě až teď začínají. No v podstatě ano, ano, pro řadu lidí viditelně začínají Britové, ale vlastně není to pravda, protože ten koronavirus už se řeší v Británii docela dlouho. Nejdřív přestali lidi chodit do Soho, vlastně už 20. ledna, to jsem vám i říkala, vlastně lidé nešli už, nebo hodně lidí si, jak se vynechalo oslavy nového roku, já také, Miška, že jo, přišla tenhle ten rok, jako obvykle, s parádou. No a my si vidíme čínský nový rok, krysy. A postupně vlastně, jak to přibývalo, tak vlastně lidé postupně pomalinku začali omezovat některé věci. A je pravda, že potom, jak to postupovalo, tak už třeba tak 3-4 týdny zpátky hodně lidí chodilo a kritizovalo, že lidi pokašlávají v metru a tak, což je vlastně normální. Britská mentalita je prostě trošičku jiná, než je třeba česká, nebo celkově kontinentální, nejenom česká. Jde o to, že Britové jsou, řekla bych, o dost otužilejší například než my. Všimla jsem si, že třeba hodně českých maminek, které jsou v Británii, tak je takových jako šokovaných, že prostě děti anglický většinou nechodí moc oblečený, nebo že se chodí ven ve školce třeba s dětma nebo ve škole, i když prší. A tak, jako, nebo že si lidi stěžují, že je často zima, není pořádně vytopeno, nebo topí se jenom tak nějak prapodivně ráno a večer a přes den ne, což je taky nelogický, protože prostě vlastně tím pádem ty prostory nemáte vyhřátý a pak máte ráno, večer horko přetopeno a přes den třeba nebo v noci zimu. Britové mají prostě svoji vlastní mentalitu, svůj vlastní způsob, jakým se udržují nějakým způsobem. Taktéž v Londýně. Londýně město, kde jako jasně, teď je v Londýně koronavirus, ale popravdě mezi námi. V Londýně je neuvěřitelná spousta lidí ze všech koutů světa. Jako permanentně jste vystavený v Londýně různým virům, bakteriím, jak ze všech koutů světa. Takže mně přijde trošku, že správný Londýňan je lehce už imunní vůči skoro čemukoliv. Osobně si myslím, že tohle to určitě pomáhá teďko lidem, aby si uvědomovali, že se musí udržovat starý dobrý zvyky, který třeba dodržují většinou lidi ze střední a vyšší vrstvy. Takový ty základní věci, co se vždycky učili, i třeba v Česku, že si prostě zakryjete pusu, když kašláte. Spousta lidí, jasně, tak třeba teď se nemá zakrývat rukou pusa bez kapesníku, ale vlastně spousta lidí byla schopná zívat v metru, kašlat, aniž by prostě, jako a nejenom cizinců z takových těch zemí, kde je snížená hygiena z Afriky, z Asie, ale i prostě vyjma samozřejmě třeba Číňanů a tak, který prostě třeba nesmrkají ze zásady nikdy a na veřejnosti už vůbec ne. Tak prostě každý má nějaký jiný pravidla a stupeň, úroveň hygieny. A Britové jsou v mnoha věcech prostě, jako nechávají to na vás. Takže teď bych řekla, že díky tomu se vlastně učí, Britové začali učit se a lidi, kteří u nich jsou, že si musí mít ruce po záchodě, že mají používat antibakteriální gel, i když jedou metrem, že si mají zakrývat pusu, když zívají, kašlají, že je dobrý. Teď se vlastně mění celková filozofie. Dřív to bylo vždycky strašně dlouho, takže děti, když byly nemocný, tak prostě v podstatě chodili i třeba s teplotou kolikrát do školy. Když jste nechali dítě doma, tak vám hned volali ze školy, jestli jako je všechno v pořádku, pomalu na vás poslali sociálku, že si necháváte doma dítě s rýmou. Dneska naopak už byli potom i rodiče vyzývání, aby si ještě přes těma zákazama, aby si už nechávali doma a vůbec lidi byli celkově vyzývání vládou, aby když se nikdo necítí úplně dobře, ať zůstane doma a to už je třeba 3-4 týdny zpátky. Oni se ty pravidla, ono se to vlastně jakoby postupně, říkalo jo, postupně vlastně se vylidňovalo metro. Dneska třeba je už hodně vylidněný, ale vylidňovalo se prostě postupně. Hodně lidí vlastně už, když se objevil první případ, to bylo nějak na začátku února nebo kdy, první případ v City, v londýnský finančnický čtvrti, tak vlastně spousta firem tam začala, prostě dala home office, jo, čili vlastně práci z domova k svým zaměstnancům. Ono spousta věcí vlastně, které se v Česku začaly zavádět v podstatě, já nevím, až v momentě, kdy byl
týden něco zpátky, kdy byl vyhlášený krizový stav, tak vlastně Britové, oni to zavádí postupně. A protože Britové mají prostě jinou mentalitu, tak i v tomhle, tak nejenom v přístupu k těm zdravotním věcem, tak i v tomhle, jo. Prostě ještě v těm zdravotním věcem je to ještě o tom, že opravdu zatímco my v Česku jsme zvyklí jít s rýmičkou první doktorovi pomalu hned požadovat antibiotika, tak řada lidí, neříkám, že všichni. Tak v Británii to je tak, že opravdu si nejdřív lehnete, když se opravdu necítíte hodně dobře, tak si lehnete, hodně firem dává takzvaný 6 days, jako že ještě navíc něco k nemocenský, a vyležíte se a pak jakoby fungujete většinou, ani už pak nemusíte k doktorovi. A nebo prostě to přecházíte a frkáte všudem, což jako bylo hnusný a mě to lezlo na nervy, protože dlouhodobě, kdyby se tohle omezilo, nejenom to, že to není jenom jako zlozvyk Britů, ale i třeba Čechů a jiných národů, že chodí to jako člověk je nemocný a chodí, je to vlastně, je to celkově, to je vlastně dost sobecký, že jo, že otravujete svojí nemocí ostatní, takže já jsem, a hrdinsky se tváříte, že to přecházíte, jako koho to zajímá, takže já jsem ráda, že tyhle ty věci celkově se podle mě už změní natrvalo, je tomuhle, že se lidi uvědomí, že to není sranda, ty nemoci. Takže za mě tohle není problém, a takže Britové tohle měli vždycky jinak, jo. Ale nejenom Britové, já jsem, jako, když znáte třeba hodně lidí, Dánové, Holanděné, tak moji známí to mají taky tak, prostě ty, když jim řeknete třeba, že se necítí dobře, tak jděte k doktorovi, říkají, proč, tak nejdřív si vyležím, až teprve, když mi fakt bude jako zlé něco, ne, tak my jsme trošku rozmazlený, řekla bych, my Češi, opravdu jsme zvyklí i díky tomu socialismu prostě hned jít k doktorovi a ono se to pak projevovalo i u toho poplatku, když byl ten 30-korunový poplatek, což byla teda jako strašná jako zmatlanina nakonec, ale všimněte si, že vlastně pak hodně lidí přestalo chodit, uvědomila si, že chodí k doktorovi už vlastně jako zbytečně brzo s tou nemocí, kdy ještě vy si můžete to třeba vyležet za víkend. Já vím, pak byla ta hloupost, jako je ta karenční doba, že se to neproplácelo, to byla samozřejmě další chyba, kterou si myslím, že už vlády nebudou opakovat, že si uvědomí, že je lepší nechat někoho trošku radši vyležet, než aby nakazil ostatní. Takže třeba v tomhletom, že jo, Britové byli jinde. No a pak právě Britové jsou jako celkově jinde v tom, že třeba ta komunikace Britové, vy máte, třeba všimněte si, že teď se v Británii zavřely obchody, nebo takhle, puby, bary, restaurace, hospůdky a tak ty gym posilovny, víte, co tím myslím, gym, fitka a tak dál. Ale nebylo to tak, že by vláda přímo řekla, zakazujeme to, zavíráme. Oni prostě řekli, žádáme vás. To je prostě způsob, jakým Britové komunikují. Oni neřeknou, zakazujeme. Jo, v podstatě do dneška Britové nezakázali něco. Oni jenom říkají, žádáme vás, abyste necestovali. A v Británii neboli v angličtině, nebo minimálně tedy britské, se žádost rovná, to už je tak extrémní, protože většinou vláda spíše se snaží doporučovat, navrhovat. A jakmile už žádá, tak to v podstatě znamená, že zakazuje. Jako v Británii v momentě, kdy opravdu řeknete, že něco zakazujete, tak to už opravdu bude. To povede k ještě větší panice než cokoliv jiného. Je to prostě způsob komunikace. Jo, což je třeba právě i ta mentalita Britů, na kterou se snažím upozorňovat, je trošku jiná. A já si třeba vzpomínám, příklad je takový, já si vzpomínám na začátku, když jsem přišla do Británie, tak jsem přišla a řekla jsem třeba can I get a tea? Já mohu dostat čaj? A byla jsem hned, bylo mi vynadáno, a možná je to prostě jenom třeba jako moje individuální věc, ale bylo mi vynadáno, nebo zkušenost, bylo mi vynadáno, že takhle to přece říkají Američani, ty takhle přímo, protože já jsem říkala, že tak jako musím říct, můžu dostat čaj, jako by bylo jasný, že chci čaj, že jo. Ne, prostě v angličtině musíte říct, can I have a tea? Mohu mít čaj? Já jsem vždycky na to reagovala, jsem říkala, no kdybych já v Česku řekla, můžu mít čaj, tak mi ten druhý řekne, no samozřejmě, že můžeš, ale nepochopí, že to je jako výzva k tomu, aby mi ten čaj byl dán. Musím si přímo říct, mohu dostat čaj? Jo, to tež prostě, že to pro Brity už je to vlastně velice, velice jako přímá žádost až jako nezdvořila. A na to konto musíme prostě s těma Britama takhle pracovat, proto i navíc Británie je hodně individualistická země, my jsme víc jako, a nejenom Češi, ale jsme takový víc stádnější, jako na celém kontinentě nebo jinde, jo. Ale já bych řekla, že vůči vůbec ostatním národům je Británie extrémně taková jako založená na hodně velkým individualismu.
Nemyslím to teď nějak špatně, když jsem řekla to stádní typ, nebo jo, ale my víc se jakoby přizpůsobíme něčemu. Oni jsou víc prostě, že si každý chce to dělat podle svýho. Ale zároveň, když se ví, že jde do tuhýho, tak prostě oni jako jdou, jo. Tady prostě dáme, což je vlastně jeden z teď prostě paní, to je jedno, tak nebudu říct, jestli mě asi neznáte, tak tahle ta vlastně šlechtična naopak vlastně vyzývá lidi, aby se uklidnili, dává jim tipy, jak přežít vlastně těžké časy. A vlastně hlavní tip, který ona dává, říká, buďte šťastní, dělejte si radost z drobných věcí. Takhle jsme my přežili druhou světovou válku, bombardování Londýna a podobně. Takže teďko vlastně v momentě, kdy se konečně teda po delší době vyhlásil ten skutečně krizový stav v Británii, tak vlastně najednou se všechno krásně mění a Britové, já mám zaplavenou schránku a všechno, i tady koukám, jak se to tam krásně děje, všichni nabízí pomoc, sousedi. Samozřejmě tady v Česku se to taky děje, ale jako v té Británii, tak já nevím, jak to říct, taky jako přirozenější. Tady je to takový víc, jako mi přijde jako takový to, že se každý chce spíš ukázat, že chce pomoct. A tam je to, třeba teď koluje taková výzva, že 25. tenhle ten týden, já nevím, kde se to jenom teď, kolik to tam je, že prostě všichni, že jako kdo chce ocenit práci zdravotníků, sociálních pracovníků, kterou v tu ty těžké dny dělají, tyhle těžké dny dělají, tak má prostě vyjít jakoby před dům a začít tleskat. Tak takové drobnosti se dějou a samozřejmě se ptají lidi, jestli někdo potřebuje nakoupit, ale to už tady jako toto je něco, co koluje už třeba týden něco, jo. Takže je tam takhle vlastně to Britové řeší a že to neřešili dlouho, tak co třeba školy, že jo? Školy se řešily už týden něco předtím a ono se to řešilo docela, ta otázka se, to se řešilo už 13. března nebo kdy, že jo, se začaly řešit školy. A vlastně oni měli dilema, oni se nechávali zpracovávat studie, dělají kolem toho debatu. Britové prostě kolem všeho, stejně jako Brexitu, dělají velké debaty. Protože samozřejmě, že Nabourová už opozice ječela, samozřejmě Jeremy Corbyn, ale to je v pořádku, jako šéf opozice musí tlačit na vládu. To tak je, prostě kdyby se to nedělo, a tak by bylo něco divně. Takže oni už na ně tlačili, aby něco dělali. A oni vlastně dělali, akorát, že to nebylo vidět, že oni prostě si dávali studie, přemýšleli, oni třeba chtěli ty školy vlastně zavřít, jenomže pak přišli na ně jako část zase lidí a říkala, hele, ale kam dáme ty děcka, co s nima budeme dělat, stačí, že máme na krku 6 týdnů o prázdninách, prostě co teďko, a ještě navíc teďko, jako budou velikonoční prázdniny, pak zase prostě v červnu budou další prázdniny, co pořád s těma dětma, že jo. A oni prostě řešili a nakonec řekli, tak máme dát prázdniny teďko, nebo ještě počkáme 14 dnů, necelých nebo 10 dnů a pak jim uděláme prázdniny a ty přímo napojíme pak na ty velikonoční, a když někdo bude chtít jet, už má zamluvenou dovolenou, tak ať jedou, což teď se už ukazuje zpětně, že těžko, protože nebude kdo by je tam kam dovez nebo dolétl s nima. Ale jako teda, aby se to teda spojilo s těma prázdninama. Takže teď sice jakoby je vyhlášený, že se zavřeli teď v pátek školy, ale vlastně není ještě oficiálně řečeno, kdy se zase otevřou. V podstatě to na dobu neurčitou, ale všichni ví, že dřív než po Velikonocích to nebude. Taky se vlastně řeší, že v případě vlastně, že se zavřou školy, že pak třeba se zruší červnový prázdniny nebo vlastně část potom těch hlavní, aby se to vlastně dalo dohonit. Takže to všechno se vlastně řešilo. A ten tlak těch rodičů je taky velký, protože prostě v Británii je to těžký a představte si prostě, ještě tam tady jako nahrazovat mateřskou nebo takový to starání se o děti, jako v Británii, jsou to najednou jiný ještě čísla velký. A musíme si taky uvědomit, že vlastně zavírat všechny tyhle ty věci a takový je těžký taky z toho důvodu, že vlastně hodně rodičů nebo hodně lidí pracuje. V Británii pracuje enormní počet lidí na takzvaně na živnostiach nebo jako prostě volně na sebe. Daleko víc než jako v zaměstnaneckém poměru třeba v Čechách nebo na kontinentě. A prostě taky těm lidem se potom ničí ta živnost. I když v Británii se jako živnostník, když se dostanete do krizové situace, můžete požádat o dávky, to můžete. Takže jako možnost je, ale pořád je to vlastně o tom, že ty lidi, jako když jste živnostník, tak jako nechcete, nejste živnostník proto, abyste byl odkázaný na stát. Naopak chcete vlastně sám si všechno řídit, že jo. Takže tohle to všechno vlastně hraje taky do těch karet. A opravdu zdůrazňuju, že Britové jsou zvyklí řešit prostě věci trošku jinak a to, že vládě trvalo tak dlouho, než se rozhodla, to nebylo, že by je začali jednat pozdě. Oni celou dobu na ně byl tlak, celou dobu jednali, ale snažili se prostě, aby ten biznis a tyhle věci nemuseli prostě zavírat. Jako,
aby to mohli nechat, protože prostě v momentě Británie prostě ví, že jako ekonomika je krev prostě života na polos, na ostrově. Takže asi tak. A ono opravdu nepodceňujte britskou povahu, která je prostě jiná. Oni se teďko velmi semkli všichni, protože Britové milujou těžké časy. A takže já si i vzpomínám, že vlastně, když jsem přijela, máte třeba velký kulturní šok, všichni si myslí, že třeba kulturní šok máte, já nevím, v Ázii, nebo že kulturní šok je, že když přijedete do Londýna, zjistíte, že prostě jdete v metru a tam kolem jste obklopený muslimama a tak, ale to není ten pravý kulturní šok, který vlastně zažíváte v Londýně. Ten kulturní šok vlastně máte právě z toho anglického přístupu k věcem. Takže třeba zpočátku mě taky jako přišlo zvláštní, jakým způsobem oni řeší nemoci a je tako to zdravotnictví, že takový jako laxní a úplně funguje jinak než český. A nebo úřady, že fungují taky prostě o dost jinak. A další věci, právě ten přístup k řešení situací v Británii trvá všechno strašně dlouho, protože se všechno musí prodiskutovat, aby si k tomu každý něco řekl, což je někdy strašně otravný. A na druhou stranu pak máte opravdu už nějakou konečnou variantu, která je prodiskutovaná. Brexit je toho důkazem. 4 roky se v podstatě řešilo něco, co v podstatě mělo být jasný okamžitě po volbě, ale teď víte, že si úplně každý řekl, co chtěl. Až jako moc. Takže i tohle právě bych řekla, že je právě ten hlavní kulturní šok. Ne z těch etnik, který žijou v Británii, ale opravdu vlastně z tohohle jiného přístupu, který se právě ukazuje i v téhle situaci. Takže nepodceňujte Brity. A pokud vlastně se vám nepozdává a nedokážete s tím jakoby vlastně fungovat, právě proto, že se díváte na zprávy z Británie, z České republiky, teď mluvím hlavně třeba k Čechům, který žijou Británii, tak vy vidíte zase druhou extrémní zemi, která naopak velmi rychle zavádí věci a naopak právě někdy zaostává, jakoby rychlejš udělají nějakou věc, než vykomunikujou. Jo. Prostě příklad toho je, že vy se probudíte a zjistíte, že máte nějaký nový pravidla, který platí vlastně okamžitě a vláda o nich jednala třeba v noci, jo, nebo vlastně zjistíte, že třeba se diskutuje 1-2 dny o něčem, hned druhý den to pak fakt najednou z ničeho nic jako platí a není tam žádných ani pár hodin, abyste se připravili. Jo. Naštěstí to není nic, co se nedá jako přežít, ale je to lehce alarmující a tady jako v Británii to není. Mě teď začaly chodit všechny postupně různé zprávy a to úplně jako od všech, od Transport for London, což je, jsou MHD podniky, který mi děkujou, že nejezdím a že naopak ještě mě žádají, že už hodně snížili, jako oni zavřeli třeba metro, 40 stanic a tak dále. A ještě, jestli ještě můžu, ještě si můžeme všichni omezit co nejvíc. Jakoby začalo z různých stran, dostáváte jako konkrétní individuální maily, všechno je to formou spíš žádostí a není to nikde, nic vám jako nikdo nenařizuje, ale přesto se to snaží lidi poslouchat. Je to prostě jiný způsob komunikace. My Češi jsme víc zvyklí opravdu na to, že nám direktivně něco řekne někdo a to je pak platný. V Británii prostě jsou lidi zvyklí, jakože i zdvořilá žádost je v podstatě velmi důrazná zdvořilá žádost je v podstatě zákaz nebo příkaz, jo, ale a pokud to prostě nepochopili Češi, kteří žijou v Británii tak dlouho, tak prostě nepochopili tu mentalitu Britů. Jo? A pak prostě vidíte, že třeba Česká televize samozřejmě, která se snaží ukazovat na všechny problémy, který dělá Boris Johnson, všechno udělal špatně. Přitom, když vidíte dneska Boris Johnsona, tak on už ani nemá rozsuchaný vlasy, vidíte neuvěřitelně unaveného člověka, který má taky všeho plný zuby už. Jo. Takže to není prostě, že by někdo si dělal srandu. A vidíte, jako já vůbec nechápu prostě, a když vidíte reportáže, tak vidíte prostě vybavený 3 autobusy RegioJetu, kde jsou všichni ty jak jedou, prostě se do Čech zachrání, protože Britové jsou prostě pitomci a všechno podcenili. Já si to nemyslím a vlastně v Čechách jsem jenom proto, že jsem prostě si naplánovala, že sem přijedu a že tu udělám nějaký věci. A kdybych teď byla v Británii, tak já bych v Británii solidárně zůstala. A hotovo 20 prostě. Jako, takže já jsem dokonce, mi to je i líto, že tam s nima v téhle těžké chvíli nejsem. A prostě, ale rozumím tomu, že vlastně v tom srovnání s tím Českem se zdá, že Britové nic nedělají, ale není to pravda. Jim to bude trvat delší dobu, ale pak si myslím, že udělají ty pravidla takový, že je nastaví i do budoucna. Takže tohle já se snažím vysvětlit britskou mentalitu. Pokud máte někdo prostě Britů plný zuby, já vám rozumím prostě,
přežijte krizi tam, kde se cítíte nejlíp. I nebo třeba já jsem zase ráda, že můžu pomoct mamině. Asi bych se necítila úplně dobře, hlavně i na dálku, že... Ale kdybych měla maminu u sebe v Británii v tu chvíli, tak já bych neměla potřebu jezdit do Čech třeba. Protože já si myslím, že jako já vím, že Britové se z toho dostanou. Ano, no, pár lidí umře, jak řekl Boris Johnson, což možná samozřejmě mu vytýkáno, měl dát na to pozor, on bohužel se vyjadřuje velmi přímo, což je v téhle situaci ne úplně dobrý, i když mu rozumím, on je takový churchillovský typ, ale jako neměl to říct, jo, zní to blbě, i když je to bohužel pravda, ale no, to byla třeba chyba, Boris Johnson toho říct prostě neměl. A to se prostě nedá moc vyložit pozitivně, i když tak trochu jako všichni tušíme, že to tak bude a že to tak už je. A v Česku zatím na to nikdo neumřel, takže vlastně my opravdu máme velmi dobrý čísla. Já chválím Čechy, ale zároveň prostě vím, že Britové se z toho dostanou. A jo, já prostě jsem Britama. A hotovo, a myslete si o mě, co chcete kvůli tomu. Já jsem ráda za oba národy a jenom musím říct ještě jednu věc. Já toho mám teda ještě víc, ale rozdělím ty téma. Já mám ještě jako seniory, nákupy versus český stav, anglický stav, tak seniory nechám do jednoho toho, protože to je podle mě takový docela zajímavý téma, různý přístupy k seniorům a i různý přístupy seniorů v těch dotyčných zemích. Tak to nechám jako jedno téma a pak ještě jako cestování, nějaký věci, co dělají prostě linky, aerolinky a metrolonické, tak mám ještě nějaké věci a nebudu to teď ještě cpát do videa, ale ještě jednu věc musím říct. Jedna věc mě zklamala vlastně trošičku na obou. Myslím si, že oba moje národy mají nyní ve vedení státníky, panovníky, dejme tomu, které by mělo být více slyšet v tuto chvíli a měly by trošku víc podpořit. Mrzí mě, že v tuhle chvíli oba dva jsou velmi staří. A oba dva jsou velmi v rizikové cílové skupině, rozumím tomu. Miloš Zeman i Alžběta II., její výsost anglická, britská královna. Rozumím tomu, že odjeli, že Miloš Zeman je v Lánech, že Alžběta II. Je nyní v Sandringhamu ve svém panství mimo, že opustila Londýn. Rozumím tomu lidsky, naprosto. Ale není to pochopitelné ze státnického hlediska. Jsem ráda, že Miloš Zeman měl nějaký projev, to je dobře. Samozřejmě královna také učila své nástupce a stále zůstává s Borisem Johnsonem každé úterý po telefonu v kontaktu, to je všechno v pořádku, ale ten psychický, prostě řeknu to takhle, to, co udělala královna, není anglické. Její tatínek také neopustil, pokud vím, Londýn v nejtěžších časech války. Já ji opravdu rozumím, jo. Opravdu dokonce se i po sociálních sítích začalo roznášet, že její manžel princ Filip umřel. Naštěstí se ukázalo pak, že je to kachna, nevím vlastně vůbec, proč to někdo roznášel. Ale tohle by nemělo být, no prostě. Panovník nesmí opustit ten národ krizi. Oni to lidi chápou, ale má to trošku to jakoby sešuplo, lidi by podpořilo, kdyby královna zůstala Buckinghamský paláci v Londýně. Je to hlavní město a ta země v momentě, kdy se vyhlásil krizový stav a přišla do krize, tak královna opustila hlavní město, Buckinghamský palác, své sídlo. A to už navždycky zůstane faktem, bohužel. A stejně jako to, že vlastně Pražský hrad také osiřel a český prezident je v Lánech, bohužel. Jak říkám, naprosto pochopitelný obou z lidského hlediska, ale ze státnického hlediska je škoda, že si oba panovníci, vládci, vladaře, jak to psat, abych to řekla, dělají takový škraloup na konci, řekněme, svých období vládnoucích. Ano, v Británii, samozřejmě ty země fungují, že jiní převzali jejich roli. Prince Charles samozřejmě je také vlastně už v rizikové skupině, ten se moc neukazuje v těchto časech, nebo tedy není nějak moc PR o něm. Roli vlastně nakonec plynule převzala vévodkyně Kate a její manžel prince William, takže vlastně ona nyní, oni vlastně fungovali do poslední chvíle a teďko prostě chodí a kontrolují nebo jsou zváni a nechávají se fotit kolem opatření, kolem koronaviru, chodí bez roušky, takže je to taky tak jako, je otázka, jak to berete, buď negativní nebo pozitivní, to už nechám na vás, ale oni tedy zůstali aktivní, což je docela hrdinský čin na to, že mají tři děti, které vlastně jako vždycky by se o ně taky mohli bát.
ale něco dělají. Samozřejmě princ Harry a tak ten už skončil, takže, ale taky jsem neslyšela, že by někoho podpořila. To je jedno, tak jako tyhle jsou jakoby budoucí generace, tak ty fungujou a to je pozitivní, ale prostě nic nenahradí panovnici, která prostě odjela, tak trochu uprchla v tom nejtěžším okamžiku. To mě mrzí. To je prostě smutná věc a nedá se už odestát, no, nikdy. No, já jsem nechtěla končit smutně. Něco pozitivního, teď koukám tady takový se poznámky. Ne, já musím skončit smutně, nedá se svítit, protože už je to dlouhý a pak tam mám další témata, který jsem vlastně už chci dát zvlášť do videí. No, protože už se nehodí do tohohle, už bych načínala další téma. No tak nic, nevadí, my si prostě poradíme i bez panovníků a i s těmi jejich následovníky si poradíme. Takže je to všechno na nás vlastně a myslím si, že já jsem si jistá, že obě moje milé země to vyřeší dobře. Každá svým způsobem a na každou budou jednoho dne hrdá, jsem si jistá. Tak mějte se hezky a držme se. Chci nějaký pozitivní závěr, ať je. Máme jako pozitivní závěr. Snažím se o pozitivum za každou cenu. Mějte se hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Z karantény tady ze Sudet vlastně, no, bych měla správně říkat. Ale víte, jak to myslím. Pa, pa.